Stáje Černého vrchu. Inzerát, který měl zůstat nevyvěšený. Ahoj, jmenuji se Klára a ráda bych vám povyprávěla o práci, kterou jsem si kdysi našla. Práci jsem tehdy hledala už 3 měsíce. Jezdila jsem různě po pohovorech, kde se mě ptali na moje slabé stránky. Pravda, kofein a prokrastinace nejsou moje silné stránky. Už jsem byla připravená vzít skoro cokoliv, kdyby na to přišlo. Ale stáje? To mě nikdy nenapadlo. Až do chvíle, kdy jsem scrollovala pochybný pracovní portál s názvem Najdu práci nebo se rozpláču.cz. Ano, opravdu se to tak jmenovalo. A objevila inzerát. Noční ošetřovatel stájí. 5000 korun za směnu. Klidná práce, nutno dodržovat pravidla. Jen vážní zájemci kontaktujte správce. Chvíli jsem na ten inzerát jen zírala. 5000 za jednu směnu? To nebylo úplně normální. Ale v popisu nebylo nic víc. Žádné detaily, žádná adresa. Jen telefonní číslo na správce. Ten název mě trochu zarazil. Ne majitel, ne vedoucí, prostě správce. Řekla jsem si, že to nejspíš bude nějaký podivín, který si myslí, že je zajímavý psát záhadně. Ale stejně jsem klikala na telefonní číslo a zavolala jsem. Správce. Pán s podivně unaveným hlasem. Dobrý den. Dobrý den. Volám vám na ten váš inzerát. Máte zkušenosti s koňmi? Jestli se nepočítá plišák z dětství, tak nejspíš ne. To je v pořádku. Důležitější je vaše psychická odolnost. Psychická, cože odolnost? To nic. Přijeďte dnes na 8. Dobrá, budu tam. Naschranou. Chvíli po rozhovoru s panem správcem mi přišla do SMSky zpráva s adresou, kam se mám v těch 8 dostavit. Zatím jsem si ji hodila do navigace. Když jsem vyrazila na místo, navigace mě vedla různýma okrskama. Když jsem sjela na vedlejší silnici, takovou jakoby polňačku, navigace to vzdala zhruba po 3 kilometrech před cílem. Místo adresy ukázala na displeji jen velký otazník. Jakoby sama přemýšlela, proč tam vůbec jedu. Poslední úsek jsem dojela podle papírové mapy. Ano, existují ještě papírové mapy? Babička by měla radost. Když jsem dorazila na místo, překvapilo mě, jak velké a moderní stáje to byly. Zaparkovala jsem. Přivítal mě pan správce. Pan Černý. Vypadal jako někdo, kdo právě vstal z mrtvých. Bledá pleť, propadlé oči a pohled, který se zdál sledovat každý můj pohyb. I když stál kousek stranou. Slečno Kláro? Vítejte. Já jsem pan Černý, správce. Podal mi ruku. Jeho dlaň byla podivně studená, jako kdyby ji před chvíli držel v mrazáku. Než začnete, projdeme si areál a pravidla. Pan Černý mě vedl dlouhou kamennou chodbou. Na stěnách visely černobílé fotografie koní. Některé měly i zvláštně rozmazané oči. Jakoby se na té fotce hýbaly. Pěkná výzdoba. Plácla jsem nervózně. To jsou naši starší svěřenci. Odpověděl pan Černý s lehkým ušklepkem. Někteří tu s námi zůstávají déle. Jeho důraz na slovo déle mi vůbec nebyl příjemný. Pokračovali jsme v chůzi kamennou chodbou, než jsme dorazili ke stájím. Provedl mě kolem jednotlivých stájí. Box číslo 1 patřil vysokému hnědákovi se zvědavýma očima. Jakmile někdo prošel kolem, natáhnul krk a pokoušel se ochutnat cokoliv, co viselo na dosah. Jeho box voněl čerstvým senem a bylo slyšet jeho tiché přežvikování. Box číslo 2 ukrýval klidnou klisnu, bělouše, která působila jako socha. Stála nehnutě, jen občas pohnula ušima, jako by něco slyšela, co ostatní ne. Kolem ní panoval zvláštní pokoj a čistota, skoro až posvátná. V boxu číslo 3 se ozýval neklid. Mladý valach popocházel dokola a tlumeně hrabal kopytem. A vonělo to tam zvířecím potem
a zvířecí energií, jako kdyby čekal, až ho někdo pustí ven a nechá ho běžet. Box číslo 4 byl úplným opakem. Starý kůň ležel klidně ve slámě a sotva zvednul hlavu, když někdo procházel kolem. Vzduch byl sice těžký, ale teplý. Dýchal z něj jistota a vyrovnanost, stářím. Ale box číslo 5 byl jiný. Už z dálky na sebe upozorňoval velkou starou cedulí s nápisem nevstupovat. Kolem něj panovalo zvláštní ticho. Tak hutné, že se zdálo, že pohltilo všechny zvuky stáje. Nebylo slyšet ani šustění sena a ani bzukot much. Koně v sousedních boxech stály neklidně. Někteří odvraceli hlavy, jiní upřeně pozorovali dveře, jako by čekali, že se za chvíli otevřou. Zastavili jsme se před cedulí. Cítila jsem, jak se mi přes tvář přehnal ledový závan. Krátký a ostrý, ale dost silný na to, aby mi po zádech přehnal mráz. Dveře přitom zůstávaly nehybné. A tady, prosím, hlavně mezi 2:15 a 2:30, nikdy nechoďte blízko, Řekl pan Černý. Skoro nevinně. Ale jeho oči na okamžik zabloudily ke dveřím boxu číslo 5 a v pohledu bylo cosi znepokojivého. Můžu se zeptat proč? Na tváři mu cukl úsměv, ale nebyl veselý. Ne, A dál už nic nevysvětloval, jen se otočil a jako by se té otázce vyhnul. A vedl mě k dalším koním. Ukázal mi ještě kuchyňku, zázemí, kamerový systém a menší sklad. Na jedny dveře jen kývnul. sem nechodit. Jistě, odpověděla jsem, zatímco moje zvědavost na ty dveře už si objednával lístek do první řady. Pokračovali jsme dál. Tady je sklad krmiva, tady náhradní deky, tady raději nechoďte. To není pro personál. Moje vnitřní já samozřejmě zařvalo. Super, tam rozhodně někdy kouknu. Nahle jsem jen kývla. Samozřejmě. Po krátké prohlídce jsme se vrátili do kanceláře, kde pan Černý vytáhl složku a podal mi papír. Než začnete první směnu, je třeba projít pravidla. Byl to klasický papír A4, trošku špinavý a tak zvláštně voněl, jako by zatuchlinou staré knihovny. Začala jsem tedy číst. Pravidla noční směny. První pravidlo. Krmivo nepřidávat. Dobře, to zvládnu. Krmení je zřejmě jen na denní směně. Jak praktické. Druhé pravidlo. Půlnoc. Pokud koně řechtají, zakrýjte si uši a nedívejte se jim do očí. Malinko zvláštní. Ale třeba se plaší, když uvidí oční kontakt. Nějaké ekologické jevy? Možná to má podložené vědecké studie. Třetí pravidlo. Mezi 2:15 a 2:30 se nepřibližujte k boxu číslo 5. Proč přesně? Jsou tam nějaký obzvlášť agresivní hřebci? Nebo snad radioaktivní podnik? Ale radši se mu budu vyhýbat. Přece jen má cedule nevstupovat. Bůh ví, co mě tam čeká. Riskovat to nebudu. Čtvrté pravidlo. Pokud zahlédnete dítě, ignorujte ho. Počkat, cože? Dítě ve stáji? No jistě, mají Jeníček si o půlnoci zapomněl zkontrolovat kopyta. Velmi logické. Páté pravidlo. Pokud na vás někdo volá jménem, odpovězte jen při 100% jistotě, že víte, kdo to je. V pořádku. To je nějaká bezpečnostní zásada. Mohlo by se stát, že... Počkat. Že by mě tu někdo volal v noci? Jasně, pracují tu snad nějaký neviditelní pracovníci? Šesté pravidlo. Nikdy neodnášejte klíče. Dobrá poznámka. I když je zvláštní, že to museli napsat. Co se stane, když se je odnesu? Vyvolám apokalypsu? Sedmé pravidlo. Pokud vás osloví mluvící kůň, slušně odmítněte jakékoliv nabídky. Tak tady už si snad ze mě dělají legraci. Mluvící kůň? Ještě mi někdo řekněte, že chce po mně investici do kryptoměn. Na konci papíru byl tužkou dopsaná poznámka. Pravidla je nutné brát vážně.
Cítila jsem, jak se mi v břiše pomalu začíná usazovat nervózní smích. Tohle to vážně podepíšu? Ale moje bankovní konto zařvalo. Kláro, to dáš. 5000 za jednu noc? V nejhorším případě tě pokouším mluvící kůň. Podívala jsem se na pana Černého. Máte k tomu nějaké otázky? Zeptal se tiše. Jenom jednu. Mám si přinést vlastní termosku na kafe? Usmál se. Bylo 10 hodin, když za mnou pan Černý zavřel těžké dveře budovy. A ještě zvolal. Hodně štěstí, slečno Kláro. Uvidíme se ráno. Jeho kroky se ztrácely v dálce, zatímco já stála sama ve stáji, se svojí termoskou na kafe a sešitem, kde jsem si pro jistotu obsala pravidla, protože komu by se chtělo v krizové situaci hledat papír. První hodinu bylo vše v pořádku. Koně stály v boxech, přežlikovali seno, občas pohodili hlavou. Začala jsem je brát skoro jako svoje kolegy. Za 10 minut 12 sedím v kanceláři a usrkávám svoji kávu. A říkám si, že to možná nebyla tak špatná volba práce. Za minutu 12 jsem zaslechla první podivný zvuk, jako by někdo broukal u kolébavku. Najednou začali všichni koně v boxech zpívat. Ano, doslova zpívat. Bylo to jako nějaký sbor, hluboké táhlé tóny, jako nějaký zpomalený gregoriánský chorál. A mezi tím se ozývalo slabé šeptání, něčí šeptání v jazyce, kterému jsem nerozuměla. Zakryla jsem si uši, pravidlo číslo 2. A snažila jsem se na nic nemyslet. Ale koutkem oka jsem zahlédla kobylu v boxu číslo 2. Jak se na mě podívala. Ty oči byly nekonečně černé, hlubší než jakákoliv noc, kterou jsem kdy zažila. A cože, jakoby se v nich míhaly ruce, nebo stíny, které se natahovaly pomalu k mému obličeji. Začala jsem mumlat. To je jen stres. Můj mozek si hraje hry. Normální koně, normální stáje, dobře placená práce. Je to všecko normální. Chceš vidět, co je zatím? Promluvila kobyla z boxu číslo 2. Ten hlas rozhodně nepatří zvířeti. Snažila jsem se zachovat klid. Ne, radši ne. Dveře boxu se náhle sami zavřely. A okolo opět nastalo hluboké a dusivé ticho. Ve 2 hodiny ráno se začala houpat křiklavě červená lucerna uprostřed stáje. Odkud se tam vzala? Nevím. Nejspíš tam nikdy předtím nebyla. Nebo jsem si ji aspoň nikdy nevšimla. Najednou se něco ozvalo. Slečno Kláro, nabízíme vám VIP pracovní balíček. Stačí podepsat. Přede mnou ležel pergamen a pero, které samo psalo moje jméno. Staňte se součástí stáje. Pracovní poměr. Na pořád. Moje obranná ironie mě zachránila. Děkuji, ale ne. Už mám hypotéku na 40 let. Stabilita mě spíš děsí. Pergamen splálo a pero odkráčelo pryč na pavoučích nožičkách. Ve 2 hodiny a 15 minut se to vše začalo lámat. Pravidla jasně varovala před boxem číslo 5. Jenže já byla strašně zvědavá. Z boxu číslo 5 se ozývalo klopítání, pak šepot a pak také děsivý smích. Najednou se ozvalo šeptání, ale pak dětský hlásek. Mami, otevři mi prosím, jsem tu zavřená, já tu nechci být, je tu tma. V tu chvíli mě na zátylku naskočila husí kůže. Pak najednou mlaskání, nějaké chroupání, něco, co připomínalo zvuk rozlousknuté proskve nebo lebky. Začala jsem se třást, ale pravidlo číslo 4 bylo jasné. Neodpovídat. Raději jsem ustoupila. Box číslo 5 se lehce zachvěl,
Jakoby uvnitř někdo kopl do stěny. Nebo tancoval? Zadunění se ozýval v nepravidelných intervalech. Začala jsem se třást. Srdce mi bušilo až v krku. V tom se ozvalo. Kláro! Stuhla jsem. Kláro, pomoc! Tentokrát to byl můj hlas. Dokonale přesná kopie. Každý můj tón, každé moje zaškobrtnutí, která dělávám, když jsem vystrašená. Jak to sakra ví, jak přesně zní můj hlas, když mám strach? Na malý okamžik mě napadlo se otočit, jen se letmo podívat, kdo za mnou stojí, ale okamžitě jsem si v duchu vybavila pravidlo číslo 5. Odpovězte jen při 100% jistotě, že víte, kdo na vás volá. A byla jsem si jistá jednou věcí. Tohle nejsem já. Snažila jsem se ovládnout svoje třesoucí se ruce, odříkávající v duchu mantru, kterou mě naučila moje babička. Když nevíš, kdo na tebe volá, nikdy se neotáčej, protože ten, co za tebou stojí, už dávno ví, kdo jsi ty. V panice jsem zamkla kancelář a hypnotizovala monitory. Kamera 3 u boxu číslo 5 stála bledá holčička v noční košilce. Dívala se přímo do kamery a pak pomalu zamávala. Obraz na vteřinu zaskočil a holčička zmizela. Na kameře číslo 6 se objevil jeden z koní. Stál tam nehybně, hlavu skloněnou, pak ji pozvedl a usmál se? Skutečně se usmál? Jeho rty se roztáhly do lidského, nepřirozeného úsměvu. Ukázaly se dásně, podivné malé zuby, až moc rovné, až moc lidské. Dobrou noc, Kláro. Ozvalo se náhle za mnou šeptem. Byla jsem tam sama. Jen malý průvan rozvlnil papíry na stole. Seděla jsem ještě pár minut paralizovaná v křesle. Ale něco mě začalo znepokojovat. Ještě víc než ty hlasy před chvílí. Bylo až podezřelé ticho. Ve 3/4 se z chodby začalo ozývat slabé klepání na dveře kanceláře. Tiché, až skoro zdvořilé. Nikdo by tu teď neměl být. Seděla jsem stuhlá a ani nedýchala. Pak jsem zaslechla svůj vlastní hlas, jako ozvěnu zvenčí. Kláro, jsi tam? Otevři mi prosím. Byl to přesně můj hlas. Dokonale stejný tón, dokonale stejná intonace. A zase jsou tu pravidla. Pravidlo číslo 5. Po chvíli klepání ustalo. Jen za dveřmi zůstalo hromové ticho. Ve 3:10 se ve stáji číslo 1 spustil alarm s detektorem pohybu. Ale na kameře nebylo nic vidět, jen šero a prázdné boxy. Koně stály nehnutě, až normálně klidně, nehýbali ani ušima. Přesto čidlo ukazovalo přítomnost a pohyb. Pak náhle na vteřinu bleskla kamera. Přímo před ní stála dívčí postava, bledá tvář, oči jako černé díry a pak obraz zase naskočil. Normální pohled na prázdnou chodbu. 3:30 ráno. Cítila jsem, že musím stát a projít areál. Když člověk dlouho sedí ve strachu, začne si připadat ještě bezradněji. Vzala jsem baterku a otevřela dveře kanceláře. Venku panovala zvláštní napětí. Chodby, stáje, jakoby pulzovaly v tichu. Slyšela jsem občasné zapraskání dřeva, výdechy koní a když jsem procházela kolem boxu číslo 5, koutkem oka jsem zahlédla, že dveře boxu jsou jakoby lehce pootevřené. Ale když jsem přišla blíž, byly zavřené, dokonale. Možná nějaký optický klam? Nebo ne? Za rohem, v menší staré místnosti, na konci skladu, jsem zaslechla tlumený šepot. Tohle místo je naše. Svítila jsem tam baterkou, ale místo bylo prázdné. Jen stohy sena a staré sudy. Ale mezi senem
byla na zemi vyrytá kruhová stopa, jako kdyby tam někdo nebo něco chvíli stálo a pomalu se to tučilo dokola. O 4:30 ráno začal foukat vítr. Okna se rozechvěla a v jednu chvíli se otevřely dvířka jednoho z prázdných boxů. Někdy na půdě zapraskal trám. Svítila jsem si baterkou a v záblesku baterky jsem si všimla něčeho zvláštního. Odrazu v zrcadle na konci chodby. Ale na chodbě nikdo nestál, ale v odrazu v zrcadle stála opět ona dívka v noční košilce. Dívala se na mě. Přímo. Jako kdyby se usmívala. Jen koutky úst. Tak jemně, že by mohla být klidně i klam. Vrátila jsem se zpátky do kanceláře. Když jsem se vrátila, bylo 4 hodiny a 58 minut. Vše utichlo. Areál se postupně ponořil do zvláštního mrtvého klidu, který už nebyl ani tak strašidelný, spíš prázdný, tichý a chladný. Věděla jsem, že to nejhorší už je za mnou, a něco v podvědomí mi říkalo, že tohle je teprve začátek. Děkuji vám všem, kteří to dokoukali až sem.